ze školy. A dneska mám pár hostů. Tady mám Tášu. Mám Áďu. A tam Nášu. A pak mám ještě další hosty. Pak jako Honzu. To je Dužica. To je Áďu. Pak je to Kuba. Pak je tu teda Trojku a pak Martin tam takový na cista Bacha. Pak teda... Tam ještě logujou. Vy koukáte na to, jak se logují. Tomáši, kam odešel? Má kolu. Všechno to vidím, mluvím tam! Má nás lidí. Tak Tomáši, tohle je tutoriál na to, jak udělat sněhovou kouli. Hele, musíš takhle nakopat, jo? Abych to viděl. To je hustý, asi taky kouli. Já jsem youtuber. Hele. To budeš mít celé jednoduchý, to budou lajky, to budou odběry tohle.